podle toho, co říkal. Jí dala příkaz Hirenzu. Vy jste chtěl, abych to řekla? Že mi darujete život? Nátyče. Ano, výsosti. Máš nějaké zprávy o šach sultan? Kdyže přijede? Psala mi, že sem přijede. Myslím, že za týden, dva by tady měla být. Dobře. Šach sultan přijede? Ano. To mě těší. Neprodleně jí tedy nechám připravit komnaty. Není třeba, Hire. Šach sultan budu hostit ve svém paláci. Nemáme zprávy ze sídla říše? Tašli Džali teprve odjel. Bůh je velký. Doufám, že se brzy vrátí s dobrými zprávami. Nemyslím si, že se něco stane. Jeho výsost nikdy neuvidí pravou tvář Hirem sultan. Stačí, když ta žena promluví. Aspoň bude sultán pochybovat. Prince, sultánko. Mluv, Diano. Princ Sulejmán. Sulejmane. Co je mu? Nevypadá to dobře, princi. Jak to? Je nemocný? Proč mi nikdo nic neřekl? Říkala, že to není vážné. Teplota mu klesla. Co mu je? Neštovice, princi. Má neštovice. Proboha, to ne. Co to povídáš? Princi, musíte okamžitě odejít. Všichni odejděte, je to nakažlivé. Synku! Můj Bože, pomoz nám. Ochraňuj mého vnuka. Mustafo. Princi, musíte odejít. Sultánko, je to nakažlivé. Okamžitě musíte spolu s princem odejít. Mustafo. On se ale uzdraví, ne? Zachráníš mého syna. Udělám, co je v mých silách, princi. Ale nemoc je vážná, musíme přijmout opatření. Mustafo. Sulejmane. Jednou všichni poddaní přede mnou pokleknou. Co je ta důležitá věc, o které chceš mluvit? Výsosti, sám víš, jak se nás poslední události dotkly. Nemohu spát. To, co se stalo tobě i Ibrahimovi, a teď se pokusili zabít prince Mustafu. Jakoby se nad Osmanskou říší snášely mraky. Mysli pozitivně, Hatidže. Jistě se jednoho dne mraky rozplynou. Odpusť, ale já už ničemu moc nevěřím. Někdy mi tak strašně moc chybí nebožka Válid. Její nečekaný odchod nás zasál. Rána je otevřená. Jakoby stále krvácela. Hatidže. Bojím se, bratře. Když myslím na budoucnost dynastie, bojím se.
Pašo? Co je s tebou? Jsi zasmušilý. Děláte tak rychlé a moc špatné kroky, sultánko. Jednoho dne pak určitě zakopnete. Jeden nikdy neví. Aby ses nedivil a nezakopl ty. Proč to odkládáš? Jistě se brzy dozví, že je těhotná. Když to neřekneš, nezjistí to. Kdybych to přece řekla, už by to dávno věděli. Ale nebudu mlčet věčně, rozhodni se. Já už jsem se rozhodl. Je to na tobě. Když přestaneš, tak já taky. Nabízíte mi snad smír? Řekněme dohodu. Protože ty dohady neprospějí nikomu. Nemám čas na ty plané řeči. Víš vůbec, co říkáš? Za 2 měsíce odjedu do provincie. Do té doby to na ní nepoznají. Děláš chybu. Nech to být. Nemohu to pochopit. Jak tak najednou mohl onemocnět? Doktoři jsou v šoku. Můj vnuk pěkně prospíval. Kde se nakazil? Nikdo tu přece není nemocný. Fatma? Říkají, že je v pořádku, ale nevím. Celý den je u dítěte, kojí. Je tolik lidí, co sem přichází. Od někoho se nakazil. Nebo byl nakažen. Matko. Do včerejška byla v paláci žena, která se pokusila mě zabít. Dala jsi vědět Lalovi? Dala, princi. Je prý nějaký doktor Jákub. Je to žid, jeli pro něho. Prý vyléčil hodně nemocných neštovicemi. A zítra bude tady. Slyšel jsi, Mustafo, vidíš? Mého vnuka zachrání. Doufám, matko. Doufám. Sultánko? Sultánko? Zejneb, buďte vítána i vy. Díky, sultánko. Dovolte mi, prosím, abych vám tu nyní představila Sabihu. Zajisté. Sabiha pochází z rodu Ahizáde. Její manžel, pan Šemseddin, je vážený člověk. Prosím, prosím. Už jsem o vás hodně slyšela. Dala jsem vaší rodině poslat i dar. Doufám, že jste ho obdrželi. Váš dar nás nesmírně potěšil, sultánko. Bude mi velkou ctí stát vám po boku a podílet se na chodu nadace. Dveře mé nadace jsou otevřeny všem, Sabiho. Obzvlášť vzácným lidem, jako jste vy. Je nám ctí. Sultánko, dovolíte-li, ráda bych vám předala jeden dar. Co je to? To je svatý Korán. Můj manžel, pan Šemseddin, ho nechal vyrobit výhradně pro vás. Je zdoben zlatem. Odejdeme, než ti naroste břicho.
S boží vůlí se to dítě narodí až v provincii. Cože? Vy k tomu svolíte? Ale musíš být moc opatrná. Utajíš to. Promiňte, princi. Přišla mi Hrimach Sultan. Ať vstoupí. Sultánko. Princi. Znovu si to promysli. Není o čem přemýšlet. Co když nikam nepojedeš? Co bude pak, myslíš na to? Jeho výsost už rozhodla. Nevíš, co se stane. Musíš myslet na všechno. Vzpamatuj se. Chceš mi vyhrožovat? Já se ti jen snažím pomoci. Nechci, abys byl smutný. Co chceš, abych dělal? Dokud se to neví, zbav se dítěte. Nikdy. To nejde. Jiné řešení není. Až se to dozví matka, stejně udělají potrat. A ještě k tomu vyhodí Nurbahar z paláce. Tak to chceš. To je krásný dar, Sabiho. Vyřiďte manželovi, panu Šemsedinovi. Moje velké díky. Zajisté, sultánko. Je také v paláci. Má schůzku se ctěným Ibrahimem Pašou. Je-li tomu tak, nechť tento dar dáváš manžele radši Ibrahimu Pašovi. Jsem si jistá, že se mu bude líbit. Sultanko, ale my jsme tento dar nechali... To, že jste činná v nadaci, je pro mě největší dar. Sabiho, děkuji. Ano, jak si přejete. Přípravy na italské tažení jsou již v plném proudu. Hizir Hayreddin Paša už teď začlenil mezi vojenské loďstvo 75 galér. Začali Francouzi s přípravami na tažení? Podle vyslanců ano, výsosti. Do francouzské provincie jsem ještě poslal jednoho seržanta na kontrolu. Zkontroluje to tam a podá mi hlášení. Výborně, dobrý nápad. František se může leknout papeže a nechat nás na půl cesty. Výsosti, ale oni se bojí spíš nás. Žádná síla nemůže zabránit dobytí Říma. Zlatá koule z kostela svatého Petra bude naším rudým jablkem. Neboštík sultán Mehmed Chán, když dobil Istanbul, se pomodlil v Ayi Sofii. A my pak stavbu kostela svatého Petra, kterou papež nepostavil za 30 let, dostavíme jako mešitu. A dáli Bůh, pomodlíme se tam. Ctěný Pašo, Istanbul byl často obléhán. Za mořem na místě, kde zásobování a pohyb naší armády nebude snadný, nebude dobytí tak jednoduché. Bělehrad a Rodos taky nevypadaly snadně. Ale ani tyto dva nedobytné hrady nakonec nedokázaly čelit naší síle, že? Po Římu pak bude naším dalším důležitým cílem Španělsko, výsosti. Selamin alejkum. Alejkum selam. Pane Emere, vysvětlili ti, co po tobě chci? Vysvětlili mi to, ale je to nebezpečný úkol. Dostaneš za to dobře zaplaceno. Děkuji. Kolik to stojí? 10 akčí, je to telecí kůže. Karel V. pronásleduje ve Španělsku muslimy a židy, které před tím tyranem zachráníme. Pomůžeme Andaluzii od prokletí.
Ctěný velkovezír má velké plány. Tažení do Itálie bude velmi náročné. Jakmile se dozvědí o našem pohybu, povolají křižácká vojska. Postaví se nám se svým křižáckým válečným loďstvem. V jejich čele bude stát Andrea Doria. Ano, a v čele našeho loďstva bude zas sám veliký hizir Hajreddin Paša. Co říkáš, kapitáne? Zajistíš, aby se naše vojska dostala do Itálie v pořádku? Sádik a Turgut Reis jsou se mnou. Ve dne v noci na tom pracuji. Věřím, že nám ve Středomoří nikdo neproklouzne. Vaše výsosti, po dobití Říma a Španělska před vaší nekonečnou mocí zajisté padne na kolena celý křesťanský svět. A všude jednoho krásného dne nastolíte svou spravedlnost. Tím jsem si zcela jistý, výsosti. Pevně doufám, že Bůh dá a dožijeme se i těchto dní. Amen. Poslouchejte, Ibrahim Paša dá francouzským bezvěrcům koncesy, budou mít stejná práva jako vy, budou moci obchodovat stejně, v tom případě budete všichni hlady. To ale nejde, nejsme přece stejní, vidíte, i tak nevyděláváme moc peněz. Jak budeme přežívat, Pašovi na tom nezáleží? Vždyť je to oblíbenec sultána, nikdo není tak bohatý jako Paša sám. Poté, co nechal popravit Iskendera Čelebiho, se všude říká, že majetek zdvojnásobil. Ano. A prý také bere úplatky, viďte. Ano. Nemá snad žádnou víru? Nebojí se pána Boha? Neliší se od bezvěrců. Pravda. Říká se o něm, že se chodí zpovídat z hříchu do kostela. Nosí sebou kříž. Ano, tak je to. Ano, ano. Že bezvěrci budou mít stejná práva, to snad ne. Výsosti princ je velmi zvědavý. Pokaždé, když se potkáme, se ptá, do jaké provincie ho přišlete. Co bys ty doporučoval? Možná Amasia, ale třeba i Konya. Uvidíme. Ibrahime, chtěl jsem ti z důvodu našeho velkého úspěchu, který jsme měli v perském tažení, přidat na platě. Dnes je vhodný den. Děkuji, výsosti. Tvůj roční plat ve výši 2 miliony akčí zvyšují nyní na 3 miliony. Užij si je. Jste štědrý. Výsosti, ale dovolíte-li, mohl bych k tomu ještě poznámku. Jakou? Náš drahý neboštík sultán Mehmed Chán si svého času velkovezíra Mahmuda Pašu cenil na 4 miliony akčí. S tím si dovoluješ se srovnávat, Ibrahime. Oni přece dobili Istanbul. Sultánko? Ty prý dnes odjíždíš. Bohužel je to tak. Je čas na odloučení. Chtěl jsem se rozloučit. Nos to u sebe. Ochrání tě to před vším zlým a špatným. Vaše láska, nikdo mi nemůže nic udělat. Už jdi. Prosím vás, pište mi i nadále. Budu. Co
Ctěný pašo, přišel pan Šemsetin z rodu Ahizáde. Co si přeje? Chce s vámi mluvit. Myslím, že jste se již setkali. Šlo o věc z pozemky. Ctěný pašo, je mi velikou ctí vás opět vidět. Doufám, že se máte dobře. Děkuji vám, jak se máte vy. Děkuji Bohu. Záležitost kolem pozemku stále prověřuji. A do týdne bych to měl vyřešit. Děkuji vám, pašo. Dovolíte-li, rád bych vám předal malý dar. Jaký dar? Svatý Korán, ctěný pašo. Zdobený zlatem. Je to unikátní vydání. Ale proč mi teď musíte dávat nějaký dar? Jak jste na to přišel? A co si to vůbec dovolujete? Říkal jsem, že rád pomohu, pokud jste ovšem v právu. Chcete mě snad ovlivňovat? To ne, ctěný pašo. Vyhoďte ho hned ven! Ať sem už nevkročí. Mehmede. Přemýšlel jsi o tom? Odkud jdeš? Jen se tak procházím. Spolu s Tašli Džalim? Ne, já... Nesnaž se zapírat. Viděl jsem vás. Je to jinak. Potkali jsme se a zapovídali se. Zbytečně se nenamáhej. Viděl jsem vás. Sultán mu dá setnout hlavu. Sultán by mohl setnout hlavu i někomu dalšímu. Koho myslíš? Třeba Nurbahar. Ať se vám daří. Moc děkuji. Pane soudce. Potichu, neprozraďte mě. Tak se podíváme, jestli je chléb jako ten, co jste přinesli ke schválení jeho výsosti. Zajisté, pane soudce, všechny chleby jsou takové, jak nám přikázala jeho výsost. Rozpůl ten chléb. V pořádku, pane soudce. Výborně. No. Ten chléb byl upečen v souladu s příkazem sultána a i s našimi zákony. Nech ti dále kvetou obchody. Moc děkuji. Poté, co jste potrestal pekaře pana Halise, si už nikdo nic podobného nedovolí. Buďte vítán, pane. Copak? Všechno maso jste rychle prodal? Nebo Mohamedův lid k večeři nakoupil o něco dříve, než je obvyklé? Pověz. Ale jaké pak rychle vyprodání? Je málo zvířat. Tak není dost masa. Nemáte dost masa? Co to znamená? Ha? To opravdu nechápu. Nebyl dán příkaz, aby se denně podřízlo nejméně 4000 ovcí? Proč je nemůžete sehnat? Mají být lidé hlady? Váš příkaz jsme předali předákovi řezníků, pane soudce. Opravdu? Okamžitě ho sem zavolejte. No tak, běžte už. Ach, můj bože. Nemůžou sehnat ovce?
Dále. Chtěl jste se mnou mluvit, Pašo? Proč jsi pořád tady a neodjel jsi do Teke? Měl jsem ještě nějaké věci k vyřízení, tak proto. Já dobře vím, jaké asi věci. Už neotálej. Co nejdřív jeď do Teke a zaujmi místo v úřadě. Nechci, aby ses mi tu pořád pletl. Rozumíš mi? Rozumím, Pašo. Ctěný Pašo? Co je? Soudce šel na kontrolu obchodníků. Co ten chlap dělá? Řekl jsem, ať na mě počká. Ach, můj bože. Pane soudce, předák řeznického spolku. Kde jsou ovce, pane? Z Moldávie ovce nejsou. Každý rok mají z Moldávie a Valachie poslat 100 000 ovcí. Valachie to dodržuje. Moldavský vojvoda ovce neposílá. Proč tedy o tom nevím já, ha? Nedali jste o tom vědět ani říšské radě? Co to má pro Boha znamenat, že necháte o svatém měsíci národ Mohamedů úplně bez masa? Proč jste nepřijali opatření? Proč jste nezajistili ovce z Karamanu a Erzurumu? V zimě je těžké ovce přepravit. Tak těžké. Přepravit ovce je těžké. Měli jste informovat říšskou radu, od Sofie až po Amasi. Odevšad by vám ovce byly jistě dopraveny. Okamžitě ho připravte, dostane storan, ať přijde k rozumu. Ale pane soudce, no dejte tak, mi prosím no šanci. A ty, řekni obchodníkům, ať si najdou nějakého schopnějšího předáka, rozuměl jsi? Co s námi tedy teď bude? Neboj se, najdeme nějaké řešení, najdeme. Pane Jakube. Prosím, princi. Ta mast mu pomůže, že ano. Uzdraví se, synek. Viděl jsem už zázračná uzdravení i v takových případech. Modleme se, ať pomůže i našemu princi. Zachraňme ho od tohoto neštěstí. Potom si řekni, co jen chceš. Dělám, co je v mých silách, princi. Ale vy musíte opustit tuto místnost. Diano. Sultánko. Odveď Fatmu, ať si odpočine. Sultánko, zůstanu u svého synka. Nejsi v pořádku, tak se dej dohromady. Mustafo? Pan Jakub se snaží. Dělá, co může. S pomocí boží mé dítě zachrání. Doufejme. Nech ti Bůh vyslyší naše modlitby v tomto svatém měsíci. A tě zachrání mé vnouče. Amen. Ty pojedeš do Amasie a já pojedu do Koní. Tebe nepošlou vůbec nikam. Co jsi to říkal? Nezačínejte zase. Výsosti. Chtějí s námi jít k modlitbě. Když tedy chtějí, tak ať jdou s námi, ne? Ibrahim Paša půjde také? Přijde do mešity. Dále? Pašo, dobrý večer. Tak pojďme, ať výsost nečeká. Pašo, od poslední události jsme spolu nemluvili. Vypadá to zle, pane Násuhu. Prince Mustafu musíme chránit ještě více než kdykoliv předtím. Co říkala jeho výsost? Samozřejmě byl z události hodně smutný. Moc toho nenamluví a nevím, co si myslí. Dále.
Ctěný Pašo. Ano? Zehra posílá zprávu, vaše dcera onemocněla. Zavolej doktorku. Ty běž do mešity. Já chci vidět svou dceru. Ať žije náš sultán! Ať žije sláva našemu sultánovi! Ať žije náš sultánovi! Ať žije sláva našemu sultánovi! Ať žije náš sultán! Ať žije sultán dlouho zdrav! Sláva sultánovi! Ať žije slunce dlouho zdrav! Ať žije náš sultán! Ať žije náš sultánovi! Bašo. Esmo Nur. Co se ti stalo? Měla teplotu. Klesla, Bašo. Je jí líp. Tati. Jsem u tebe. Jsem tady u tebe. A ti prohlédne doktorka. Ty jsi přišla kdy? Před chvílí, Pašo. Rystem šel na modlitbu a já se šla podívat za ní. Nechť nám Bůh pomáhá. Nechť nám Bůh pomáhá. Nechť nám Bůh pomáhá. Nechť nám Bůh pomáhá. Paša na modlitbu nepřišel. Bezvědec nosí na krku kříž, proč by chodil na modlitbu. Ano, a pan Šemsedin z rodu Ahizáde mu dnes daroval svatý Korán. Paša ho odmítl a ještě ke všemu ho nechal vyhodit. Modla to je jeho. Co by dělal s Koránem? Na zahradě má modly a před těmi se modlí. Povstaňte! Přichází sultán Sulejman Chán! Ať je sultán Sulejman! Ať vás Bůh ochraňuje! Ať je sultán Sulejman! Proč tu není Ibrahim Paša výsosti? Čekaj, že je bezvědec, tady chodí do kostela! Všichni jsou zde, kde je Paša? Proč ten nepřišel? Je to bezvědec! Kde je Ibrahim Paša? Je to bezvědec! Je to bezvědec! Hanba! Kde tak je Ibrahim Paša? Proč jsem přišel? Proč jsem přišel? Hanba mu! Ibrahim Paša je bezvěrec! Je to bezvěrec! Je to tak! Proč není na modlitbě? Hanba! Proč tu není? Sultánko, přeji vám moc dobré ráno. Symbile, díky. Co pak je? Mám zprávu, že Šach Huban Sultan už se přiblížila k paláci. Jede sem? Ano. Pravděpodobně, ale nejdříve navštíví sultána. Chápu. Nech pro ní připravit komnaty. Oh, to buďte bez obav, už jsem se o to postaral. Ha! Skvěle. Symbile, myslela jsem si, že Šach Sultan pozvala Afife, ale pozvala ji Hatidžr. Říkal si, že spolu moc nevychází. Je to tak? Pravda, sultánko. Proč ji pozvala? Je zatím něco? Jsou to přece sestry, ne? Není mezi nimi žádný velký problém. Už jako děti spolu moc dobře nevycházeli. Jaká je to žena? Řekni mi vše, co o ní víš. Sultánko, komnaty pro Šach Sultan jsou připraveny. Dobře. Kde pak asi je? Už by tu přece měla dávno být. Za chvíli tu bude. Vidím, že se vám stýská. Stýská, ano.
Sultánko, však Huban Sultan přijela do paláce Topkapi. Jak to? Chtěla jsem, aby ji přivezli sem. Ona sama chtěla nejdříve jet do paláce Topkapi. Chápu. Můžeš odejít. Jak je vidět, já jí asi moc nechybím. To neříkejte. Chce jen asi vidět jeho výsost. Sultánko, buďte vítána. Děkuji, Hirem. Jak se máš? Dobře. Doufám, že vy se máte také dobře. Jsem trošku unavená. Cesta byla velmi dlouhá. Sultánko, buďte vítána. Rádi vás vidíme. Milá Afife. Byla jsem potěšena, že jsi tady. A co Esmán, sultán? Proč nepřijela? Má se dobře. Přijede později i s otcem. Je tu zima. Chcete-li, půjdeme dovnitř. Zajisté. Povstaňte! Přichází šach Huban Sultan! Komnaty jsou připraveny. Můžete si tedy odpočinout. Nejdříve bych chtěla vidět jeho výsost, Afife. Jeho výsost není v paláci, sultánko. Očekával vás až zítra. Afife, kam sultán šel? Odešli s Ibrahimem Pašou, sultánko. Zatím půjdeme ke mně. Afife, připrav ze všeho nejdříve pro sultánku můj hamam. A posléze, ať si sultánka odpočine. Byl to dobrý nápad výsosti, už dlouho jsme nebyli na moři. Copak ty na cestu do Bursy nevyužíváš moře? Na moři nemáte starosti. Tento vánek a vůně očišťuje lidskou duši. Kapitáne Pašo, pokud je lidská duše pošpiněna, tak na to nestačí ani síla vánku, ani vichřice. Ale máš pravdu. Trošku se vzdálit, být sám a zamyslet se, to není na škodu. Výsosti, vzdálím se. Je čas natáhnout plachty. Počasí se začíná kazit, nepůjdeme dovnitř? Není třeba. Promluvíme si zde. Na místě, kde není kam utéct. Kde nás nebudou vyrušovat jen já a ty. Jak si přejete? Mehmedy, princi, jak ty jsi vyrostl. Je z tebe velice hezký princ. Jak se máš? Přijela jsi sama? Litfi Paša měl nějakou práci, přijede spolu s dcerou později. Džihangire. Zlato moje. Oh. Zlato. Sultánko? Mihrimah? Ano, já. Pojď se. Podívám se na tebe. Co je to za krásu? Nechť tě Bůh chrání před zlými lidmi. Hirem, je z ní mladá slečna. Čas běží jako voda. Skutečně.
Jak se má jeho výsost? Snad mu slouží zdraví. Díky Bohu, ano. Nechť dá Bůh a je tu s námi ještě dlouho. Amen. Pojď za mnou. Doufej. Hop. Nebyl jsi na modlitbě první o ramadánu. Lid si tě tam ale přál vidět. Výsosti, odpusťte. Esmanur trošku onemocněla, byl jsem s ní. Jak je jí? Trochu nastydla, ale je to už lepší. Aha. Dnešní modlitbu ale nezmeškej. Ať tě vidí. V žádném případě nesmíš zanedbávat povinnosti velkovezíra. Zajisté. Máme zprávy z Manisy? Vše je tam v pořádku. Také jsme tam byli. Já byl mladý princ a ty můj sokolník. Přítel i bratr. Byl jsi můj druh. Někdy na ty dny také vzpomínám. Daleko od předpisů nebo nařízení. Žili jsme obyčejný život. Utíkali jsme strážným. Dlouho jsme si spolu povídali. Měli jsme své sny. Vyprávěl jsem ti o Alexandru Velikém. Pamatuješ? Zajisté. Ten den jsem se tě zeptal na to, jak zemřu. Já vám řekl, že slavněji než Alexandr. Co ty, Ibrahime? Jak zemřeš? Přemýšlel jsi nad tím? Když jste velkovezírem takové velké říše výsosti, tak každý večer, když uléháte do lože, nad tím přemýšlet musíte. V tom případě řekni, jak bys tedy chtěl zemřít? Tak jako váš přítel výsosti. Jako váš bratr. Jako váš druh bych chtěl zemřít. Protože jen tak naleznu klid a pokoj. Hatidže. Vítej. Já tě čekala ve svém paláci. Chtěla jsem jen vidět sultána. Gilfem, ráda tě vidím, jak se máš? Dobře, děkuji za optání. Nezměnila ses, pořád jsi moc krásná. Děkuji, to vy také. Hatidže. Co ti je? Zlobíš se snad na mě? Ne, nezlobím. Jen jsem se připravila na tvou návštěvu, ale Afife říkala, že zůstaneš tady. Chvíli zůstanu tady a potom určitě přijdu. Moc jste mi chyběli. Víš o tom, že jeho výsost je s Ibrahimem Pašou na moři, Rysteme? Co tak najednou? Má nekalý úmysl. Co když sultánovi něco udělá? Nemějte žádné obavy. Je tam Hizir Hayreddin Paša. I kdyby Ibrahim Paša chtěl, neopováží se. Doufejme. Začali už lidé mluvit o Pašovi? Moc rychle se to šíří, sultánko. A když lidi začnou mluvit, nikdo je nezastaví. Bude se to šířit takovou velkou rychlostí, že Ibrahim Paša bude prchat stůj co stůj. Já tomu moc nevěřím. No nic. Kdy odjíždíš? Ibrahim Paša mi přikázal, abych už odjel. Nechce mě v paláci vidět. Dnes nebo zítra. Rysteme, neboj. Zajistím, že se vrátíš s důležitějším posláním.
synu. Vím, že tě to neutěší, ale ještě budeš mít hodně dětí. Oni tě rozveselí. Uvidíš. Selamin alejkum. Alejkum selam, ako. Já už brzy odjíždím. Ale ty mi i nadále budeš posílat hlášení. Dnes buďte připraveni. Ibrahim Paša se zúčastní. Nemějte obavu. Tak, ukaž se. Výsosti. Šach Huban. Moje drahá sestřičko. Vítej. Děkuju ti, výsosti. Je mi opravdu velkou ctí, že tě mohu navštívit. Jak se máš? Kdybych věděl, že přijedeš dnes, přijel bych dřív. Děkuji, ale Hirem Sultan mě přivítala moc hezky. Výborně. Pojďme dovnitř. Princové opravdu hodně vyrostly. A Mihrimach, Bůh ji chraň, nechť má osud krásný jako tvářičku. Amen. Mihrimach pro mě vážně moc znamená. A teďže, ty se máš jak? Děkuji, dobře, výsosti. Povídáme si s Šach Sultan. Ibrahim Paša přišel. Přikázala mu to prý jeho výsost. No to určitě. Co by jinak dělal v mešitě na modlitbě? Proč jste nepřijeli spolu? Je vše v pořádku? Díky bohu, výsosti, v pořádku. Esmahan lpí na otci stejně tak, jako Mihrimach. Přijedou společně. Dobře. Hatidže tě bude hostit? Za Hatidže půjdu zajisté také. Ale teď chci zůstat tady s tebou. Velké díky, Hirem Sultan, všechno mi zde připravil. Dále. Výsosti, přišla Hirem Sultan. Ať vejde. Výsosti? Pojď dál. Snad vás nijak nevyrušuji. Jen se posaď. A ty, že Bejhan přijede taky? Během týdne tady snad bude. Mít sourozence je moc hezké, vidíte? Mít vždy někoho, komu můžete věřit, nechat se utěšit a svěřit se mu. Přála bych ty sourozence pro časy veselé i zlé. Ty jsi také součástí této dynastie, Hirem. Vše, co by si přála prožít se sourozencem, můžeš prožít s námi. Sultánko, jste moc milá. Budu velmi poctěná. Výsosti, dovolíš-li, odeberu se už do komnat. Cesta byla dlouhá, odpočiň si. Přeji ti dobrou noc. Dobrou noc, Hirem. Vám také. Výsosti. Thank you.
Nepouštěj si Hirem k tělu. Bude si dovolovat. Ty mi chceš říkat, jak se mám chovat. Já jenom... Ten had jménem Hirem tolik vyrostl jenom kvůli vám. Kdybyste ji na počátku zastavili, nic z toho by se nestalo. Velkovezír Ibrahim Paša. Kdo myslíš, že jsi, že můžeš odmítnout korán? Jsi snad také bezvěrec? Pašo, Pašo, ty běž raději do kostela.